Vítám vás u Světa dílu. Ten dnešní patří Africe. No a konkrétně se budeme bavit o pygmejích, kteří jsou občas nazýváni trpaslíci pralesa, o místě, kde žijí, o Středoafrické republice a taky o fotografování, třeba o tom, jak rozkýchat lva, anebo proč bylo fotografování s bleskem nebezpečnější než divoké šelmy. Našimi hosty budou cestovatelé a fotografové, kterým učaroval právě tenhle světadíl. No a tím první je teď Jan Svatoš, který fotí Afriku dlouhodobě, student FAMU v oboru fotografie. Vítám vás, dobrý den. Tak vy letos v létě odjíždíte do severní Keni. Bude to expedice, která se jmenuje Fotografické návraty. Ten tým by měl v odlehlém keňském severu fotografovat vlastně a natáčet starou fotografickou a filmovou technikou. Proč jste si vybrali zrovna tohle? Tak jednak je to tím, že fotografie dnes je nepostradatelnou součástí všech cestovatelů a především turistů. A vlastně i ten název té expedice Fotografický návrat evokuje jistou cestu zpět a náhled na to, jak se fotografovalo dříve, protože to má některé zajímavé aspekty, ze kterých právě může těšit současný fotograf v Africe. No a může, řekněme, člověk, i když mladý člověk, ale přesto tou technikou už docela dost rozmazlený člověk, nafotit a udělat dobré snímky, skutečné snímky, skutečnou Afrikou, těmi starými? Tak tohle je právě námětem té expedice, tohle se bude náš tým snažit v Africe zodpovědět. Myslím si, že to možné bude především z toho důvodu, že vlastně pokud vezmeme i tu fotografii historickou, tak je tam mnoho aspektů, u kterých se člověk může inspirovat. Jednou z tím je právě třeba odlišný přístup, takový psychologický, k té fotografii jako samotné. Přemýšlet o tom, proč člověk fotí a co vůbec fotí. To znamená, že vlastně dříve, když ti lidé... Takže si myslíte, že vy a vaši kolegové budete k těm svým fotografickým objektům přistupovat víc citlivě? Že už to nebude takové, tohle by mohlo vyjít, to by mohla být dobrá fotka? Já bych řekl spíše pragmaticky, protože vlastně tím, že člověk používá starý analogový fotografický přístroj, tak už je vlastně omezen především tou takzvanou fotografickou municí. Když jde do terénu, tak má třeba možnost udělat 6 snímků, na rozdíl od digitálního fotoaparátu, který má tu výhodu, že je tam těch snímků díky těm dnešním paměťovým kartám prakticky neomezeně. A tohle už člověka nutí opravdu vážit jakýkoliv snímek. Samozřejmě tam spousta dalších aspektů, to znamená třeba ostření používání těch fotoaparátů, které jsou mnohem obtížnější na obsluhu. No a co když budete chtít fotit lidi, tak ti přece jenom jsou zvyklí na to fotografování a nechávají se fotografovat za mírnou úplatu, už ví, co to obnáší, ale teď to bude přece jenom i pro ně časově náročnější. Tak co si myslíte, jak vám tohle bude vycházet? Tak vzhledem k tomu, že my jdeme do severní Keni, která je vlastně, která tvoří protipol té jižní oblasti, která je hodně turisticky zastižená masovým turismem, ten sever je hodně odlehlý a ty kmeny, které tam žijí, jsou opravdu odtrženy od zbytku světa a s lidmi se setkávají minimálně. To znamená, my předpokládáme, nebo respektive náš zájem je takový, že bychom rádi zjistili spíš, jak tyto lidé vnímají vůbec fotografii. Mm-hmm. To znamená, že vlastně my počítáme s tím, že se takové ty klasické portréty, nechtěli bychom dělat prostě divadlo a fotografovat ty lidi pouze za úplatu bychom samozřejmě nechtěli. To znamená, spíš naším cílem je zaměřit se na ty kmeny a zastihnout je fotograficky, anebo nejen fotograficky, i v kontextu dnešní doby. To znamená, jak oni sami se staví k té době. Oni vnímají nějak lidi ze západu, kteří tam jezdí. A naším cílem je právě postihnout toto. To znamená, cílem není přivést bombastické fotky nejen divokých zvířat, ale i domorodců, ale spíše přinést nějaký specifický obraz Afriky, o kterém my jsme jako tým přesvědčení. Mm-hmm. Vy jste mi říkal před vysíláním, že se budete snažit navázat a poznat to, jak vlastně pracovali, natáčeli a fotili manželé Johnsonovi. Vlastně první lidé, průkopníci, kteří natáčeli Afriku. Tak kdybyste měl našim divákům Afrického světadílu vlastně manželé Johnsonovi a jejich práci představit, aspoň stručně, jestli to tak tím. Manželé Johnsonovi můžeme považovat za skutečné zakladatele takzvaného fotografického safari. Jinak to byli fotografové, filmaři, ale také spisovatelé, cestovatelé a dobrodruzi. A oni jsou vlastně vděčí současný svět, nebo všichni, kdo do Afriky jezdí, za to, že vlastně vůbec můžeme fotografovat. A jejich největší přínos vidím v tom, že vlastně oni dokázali v době, kdy
v Africe kulminovalo takzvané lovecké safari, které do Afriky lákalo lovce, kteří stříleli tu zvěř po desítkách až stovkách a způsobili vlastně to masivní vymírání, tak oni vlastně tou fotografií bojovali proti tomu a ukazovali světu možnost, že tu Afriku lze reflektovat jiným způsobem. A že ten zážitek může být stejný, aniž byste museli za sebou nechat stovky mrtvých zvířat. A vlastně to je jejich největší přínos, protože vlastně ta fotografie získala v té době úplně nový význam, dokázala vlastně bojovat za nějakou myšlenku, což vlastně v dnešní době už ta fotka zase je posunutá někam jinam, ale v té době vlastně oni opravdu těmi svými filmy, těmi fotografiemi dokázali vzburcovat veřejnost a spolupracovali například se zoologií, s ochranáři a opravdu snímky třeba slonů z lorijských močálů, které nafotili, tak dneska jsou naprostou minulostí a ta dokumentace se stala nástrojem pro nějakou změnu. A technicky, jak jste na to vybaveni? Protože přece jenom říkal jste, že můžete nafotit maximálně těch 6 snímků, budete pečlivě vážit, kdy tu poušť máte stisknout, ale co taková ta příprava, přece jenom Afrika, je tam vlhko, nedá se tam pracovat tak, jak člověk je zvyklý tady v těch našich domácích podmínkách? Tak těch 6 snímků, no, záleží fotoaparát. Od fotoaparátu my budeme mít sebou i starou analogovou kameru Bolex RX5. Budeme se snažit, zase znamená fotoaparát od fotoaparátu, pokud máme film, tak tam těch snímků není 6, ale je tam třeba 12, což je lepší než 6. Samozřejmě, co se týče manželů Johnsonových, když fotografovali v té Africe, tak oni museli dbát ohled i na to, že ty snímky, které pořídili, takže museli okamžitě zakonzervovat parafínem, zavoskovat, protože je ohrožovalo vlhko i sucho. My tohle budeme dělat taky, protože vlastně to extrémní horké počasí, které na kenském severu panuje, ten latentní obraz té fotografie ohrožuje. To znamená, je třeba brát ohled na tohle, takže my budeme vybaveni tou samou výbavou, jako měli dříve oni, principiálně samozřejmě už v dnešní době. To znamená, bude se konzervovat ten exponovaný filmový nebo fotografický materiál tak, aby ho horko nezničilo. Co se týče těch fotoaparátů, tak samozřejmě to, že i manželé Johnsonovi měli obrovské problémy s tím, že ty dobové teleobjektivy nebyly tak dokonalé, jednak neměly dokonalou závěrku, byly omezeny časově a také tím, že ta ohnisková vzdálenost byla mnohem menší, než máme dneska možnost vyzkoušet v Africe díky těm obrovským teleobjektivům. A oni měli obrovský problém se k těm zvířatům vlastně přiblížit. To znamená, že spousta jejich prvních fotek byl záběr krajiny, kde byla nějaká malá tečka a to byl portrét třeba první žirafy nebo slona. No a jak ty tečky budete chtít udělat většími vy? Kdybychom se inspirovali manželi Johnsonovi, tak bychom museli podstoupit docela poměrně nebezpečnou strategii, protože právě manželka Martina Johnsona Osa byla natolik, řekl bych, spartiansky vychovaná, že vlastně s puškou, oni potom vystoupili z automobilu a začali fotografovat a filmovat přímo v buši pěšky. A ona chodila s puškou k těm zvířatům takřka na dosah. A Martin za ní stál s kamerou klikovou a natáčel nebo fotografoval. A ona tam fungovala jako pojistka, kdyby se něco, nedej bože. Kdyby se něco stalo. Samozřejmě tak je to jedna z možností, která byla v tehdejší době velice úspěšná a oni díky této strategii dokázali pořídit fantastické záběry. V dnešní době my tohle samozřejmě dělat nebudeme. I ten sever, jak jsem říkal, to není oblast podobná kenskému jihu, není tam takové množství velkých zvířat, ale na druhou stránku já mám to krédo, že si myslím, že i fotka nemusí být, nebo dobrá fotka zvířete nemusí být jenom přes celou fotku, ale vlastně může to zvíře být zakomponováno v krajině a to si myslím, že lze docílit i menšími. Já jsem slibovala divákům, že jim i prozradíte, jak se dá rozkýchat lev, aneb proč vlastně to fotografování s bleskem bylo mnohem víc nebezpečné než samotné divoké šelmy. Samozřejmě tak ta doba manželů Johnsonových byla poměrně bizarní a nese sebou spoustu bizarních okolností. Jednou z nich bylo třeba fotografování blesky v noci. Dříve se fotografovalo pomocí magnéziových blesků, které se zapalovaly, bylo to poměrně nebezpečné. Martin Johnson měl oblíbenou jednu techniku, kdy vlastně lákadlo mrtvou zebru posypal červenou paprikou a pomocí samospouští fotografoval lva, který když k té zebře v noci přišel, tak vlastně jak se k tomu čichnul, tak začal kýchat a on tohle fotografoval. Samozřejmě tohle my dneska kopírovat nebudeme, to spíše úspěšné, ale i tak to trochu ilustruje tu dobu, ve které se ty první fotografie rodily. Fotograf Jan Svatoš. Děkuji za pozornost. Já vám děkuji za rozhovor, za návštěvu u nás Vysvětadílu. Naschledanou.